Většina plochy kontinentu leží na severní polokouli. Jižně od rovníku se nacházejí pouze některé indonéské ostrovy. Na západě byla vymezena pevninská hranice mezi Asií a Evropou, na severu hraničí kontinent se severním ledovým oceánem, na východě s Tichým oceánem a jeho okrajovými moři, jako jsou například Japonské moře, Žluté moře, Východočínské moře, Filipínské moře či Jihočínské moře. Na jihu s Indickým oceánem a jeho moři, jako jsou například Andamanské moře, Arabské moře či Rudé moře mezi Asií a Afrikou. Hranice mezi Asií a Oceánií je vedena Timorským a Arafurským mořem. K významným zálivům patří Adenský, Perský, Bengálský, Thajský a Tonkinský.